Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vojenský analytik pan Jaroslav Štefec. Pane Štefec, já vás tady vítám, přeji vám dobrý večer a doufám, že budeme mít spolu zajímavý rozhovor. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak, máme tady rozporuplné informace o té nešťastné válce na té Ukrajině, protože tady podle našich médií mainstreamových, tak mi to připadá, že Ukrajina vyhrává na každém, na všech frontách, ale potom se dozvídáme, že ono to tak docela není. Tak jak tam vůbec vypadá ta situace válečná, protože ať si to nazývá, kdo chce, co chce, válka to je. No tak válka to skutečně je. A je to tedy válka skutečně, neřekl bych úplně ze vším všudy, je to skutečně válka, ve které na jedné straně stojí Rusko a na druhé straně ani nemůžu říct moc ze spojenci, protože to Rusko víceméně tam válčí samo, samozřejmě včetně těch států, které jsou v rámci Ruské federace, protože to není jenom Rusko. Ano, ano. A na druhé straně víceméně stojí Severoatlantická aliance jako protivník, protože ta Ukrajina je víceméně použitá jako území, na kterém probíhají boje s pomocí západních zbrojních systémů, zbraňových systémů. Probíhá tam jejich testování intenzivní. Obě strany se samozřejmě vzájemně oťukávají, zjišťují svoje slabiny, svoje přednosti vzájemně a chystají se podle mého názoru na budoucí velkou válku, o které obě strany a všichni lidé, kteří nejsou naprosto slepí, vědí, že k ní dojde. Ano, oni hovořili o té velké válce a to takhle doslova, jináčení generálního štábu Řehka. No, otázka zní, jak to pan Řehka myslel. No, já jsem, pane Štefec, slyšel, jak on řekl, že se český občan musí připravit na velkou válku. No, ono, my jsme příliš malí na to, abychom se připravovali na velké války. To je obrovský problém České republiky a je to i obrovský problém pana Řehky, který podle mého názoru netuší, o čem hovoří. Protože on není kvalifikovaný voják, který by byl nějakým způsobem schopný českou armádu dostat do nějakého smysluplného stavu, který by umožnil plnit zákonné úlohy, které před ní stojí, to znamená v první řadě bránit území České republiky a v případě potřeby pomoci spojencům. Tam je míněno především spojencům Severoatlantické alianci a nemám žádné ponětí o tom, že by za spojence v tomto smyslu byla považovatelná Ukrajina. Ano, no, tak Ukrajina v podstatě není členem NATO, není členem Evropské unie, takže já taky naprosto nechápu, proč taková adorace. No, Ukrajina dneska už v podstatě není ani státem, když to tak vezmu. Ano. Protože vždycky je natolik zadlužená, že Ukrajincům už tam téměř nic nepatří, ale to je záležitost ekonomická, do toho já se moc nechci pouštět, protože to jsou daleko složitější věci. Nás by spíš zajímala ta vojenská situace na té Ukrajině, protože ono se tady tvrdilo, že Rusové se stahují a někteří tvrdili, že už jim docházejí síly, jiní zase tvrdí, že se chystají na zimní ofenzivu. Teďka udeřil mráz i tady, na Ukrajině je taky velký mráz. Takže jak to tam vypadá? Je nějaká ofenziva, nebo se tam pořád jenom vyčkává, přičemž umírají teda velké množství lidí umírá, jo? To je to nejhorší na tom. Ono, ta ukrajinská ofenziva, to už dneska je jenom ryzí fantazie, tam žádná ofenziva není. Protože ruským jednotkám, vlastně těm spojeneckým vojskům, jak bych tak řekl, to znamená, tam bojují v první řadě samozřejmě tedy ta armáda, o které jsem hovořil, to znamená armáda Ruské federace,
A pak tam bojují ty miliční armády, ale to jsou také v reálu skutečné armády, protože ty se od toho roku 2014 museli těžce vyzbrojovat a připravovat se na případný střet, protože se vědělo obecně, že k němu dojde. To znamená, jsou to ty armády těch dvou, vlastně Luhanské a Doněcké republiky, zbouřeneckých republik takzvaných, které ale z mého pohledu zase tak úplně zbouřenecké nejsou, protože když to vezmete do detailu, tak tyhle dvě republiky jakoby zůstaly věrné původnímu zvolenému prezidentovi a státní převrat vlastně oni ustáli mimo území, uhájili si jakoby své území v tom státním převratu, ke kterém v tom roce 2014 došlo. Čili tady v podstatě se podařilo ten ukrajinský útok vlastně úplně zastavit v současné době a oni tam tomu říkají Američani, Američané tomu říkají tomu, co se tam dneska děje, že to je v podstatě ruský mlýnek na maso, kdy oni tam vrhají další a další jednotky, aby generovali navenek nějakou aktivitu, aby mohli prohlašovat, jak vlastně těm Rusům zatápí, ale v reálu tam posílají prostě desítky a stovky lidí na smrt a skutečně denní ztráty se tam v některých případech opravdu pohybují i ve stovkách lidí, ve stovkách těch ukrajinských vojáků. Ano, ona paní předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen prohlásila ona sama, takže to beru za oficiální, že tam už zahynulo během toho necelého roku už na 100 000 Ukrajinců. Já si myslím, že byla ještě optimistická. Ona teda řekla důstojníků, jo. Takže já nevím, jestli ona myslí jako vojáky, jako důstojníky, nebo jestli myslí jenom důstojníky v pravém slova smyslu, nevím. Já jsem ale zase slyšel na alternativním webu nějakém četl, že těch mrtvých by tam mělo být okolo 300 až 400 tisíc. Je to strašné číslo. To číslo je obrovské a je fakt, že ty ukrajinské ztráty významně převyšují ty ztráty ruské. Ono je to dané i tím, že to Rusko má obrovskou převahu, nebo ta ruská strana má obrovskou převahu v dělostřelectvu a to bez ohledu na dodávky amerických zbraní a neustálého oslavování úspěchů těch systémů amerických dalekého dosahu, on tam vlastně dodávají Američané, Britové, i Němci to tam dodávají, tyhle raketomety dalekého dosahu, vlastně s těmi raketami, které mají koncové navedení, jsou zhruba ekvivalentem těch raket Točka, které používají vlastně Ukrajinci z té doby ještě Sovětského svazu, ale jsou samozřejmě daleko modernější. Tam je jenom jeden obrovský problém, že Ukrajina nemá, samozřejmě ukrajinská armáda nemá v současné době vytvořený systém, ve kterém by, míním tím informační systém, válčiště, ve kterém by tyto systémy mohly fungovat, čili tam se klasicky používá se informační systém válčiště, který se standardně používá ve Spojených státech a v NATO. Čili ta Ukrajina jakoby je zapojená do toho systému sdílení informací, ale podle mého názoru naprostou většinu těch systémů neobsluhují Ukrajinci, ale obsluhují je takzvaní dobrovolníci ze západních zemí, ať už ze Spojených států, z Británie, z Polska pravděpodobně a tak dále. Čili Ukrajinci tam možná dělají šoféry, ale podle mého názoru nefungují jako obsluhy těch zařízení. Ano, ono tam Poláků je taky několik tisíc, jsem četl. No už se jich taky několik stovek vrátilo do Polska, samozřejmě s vojenskými podstami. Ano, ano, ano. Přikrytý praporem. Teďka mi řekněte, pane Števec, ještě jednu věc. Naši politici, já teďka se vracím k těm dvěma raketám, které spadly na polské území. A naši politici okamžitě začali křičet, aniž by znali skutečnosti, že to je útok Ruské federace nebo Putina na... Já neomlouvám Putina, já jsem nestranný v tomhleto. Mě ta válka štve s obou stran. Ale jak oni okamžitě věděli, kdo je vinen, kdo tam na to Polsko a že to je útok na stát NATO a já nevím, co ještě. A nakonec se, pane Štefec, ukázalo, všichni to víme, že ty rakety byly ukrajinské. A já jsem marně čekal, že se paní Nerudová, paní Černochová, paní Pekarová a další, že se omluví za to, že tady v mainstreamových médiích lhali.
A ono nic, ani slovo, jako kdyby to neřekli. Tak mi vysvětlete, kde to jsme, pane Štefec. Těšíme se? Ajaj. Nám to tady jako si vypadlo. Haló, slyšíme se? Slyšíme se, ano. Aha, tady byl došlo zřejmě k nějakému, pravděpodobně si kluci obraceli pásku magnetofonu. No. Takže... Ne, já slyšel jste otázku, já jsem se ptal. No, otázku jsem slyšel, to bylo v pohodě, ale nějak mě tady začal blíkat mikrofonek, nevím, co to bylo. Asi si měnili tu pásku. No. Takže asi takhle, tam samozřejmě ta politická kultura současné vlády je mimo jakoukoliv hranici rozumnosti, bych řekl. To nemá nic společného s reálnou politickou kulturou, s diplomacií nebo s čímkoliv jiným. To je prostě jenom hon za body na sociálních sítích a dělání takového toho pocitu, že ta vláda je teda nějaká vláda té tvrdé ruky, která se tady snaží to všechno řídit. Ale ve skutečnosti ono tam... Já totiž mluví se o dvou raketách, ale tam nikdy nikdo neřekl o tom, nikdo, vlastně samozřejmě to bylo jenom na začátku, že byly dvě rakety. Ano. Ale ve skutečnosti tam je prokázaný jenom jedna exploze. Mm-hmm. A já věřím, že těm dvěma obětem, aspoň podle informací, které v současné době jsou k dispozici, tak věřím, že těm dvěma obětem, těma dvěma Polákům nešťastným, kteří se tam připletli, postaví pomník. Protože podle mého názoru oni budou něco, až se jednou otevřou archivy, tak ti lidé budou něčím jako svého času ten kapitán té nešťastné ponorky s jaderným torpédem, která se motala v době karibské krize, v té oblasti, kde byly ty americké lodi, které blokovaly vojenské lodě, které blokovaly přístup na Kubu těm ruským lodím, že jo, které tam vezly ten náklad tehdy. A on měl to jaderné torpédo a oni ho nemohli najít Američani. A nikdo nevěděl, kde je, a nevěděla to ani ruská strana. Hmm. Takže ona se k ním nedostala ani informace, že už teda se to nějak domluvilo. A on se vlastně potom vynořil, že s tou ponorkou a dozvěděl se, že teda je uzavřené příměří a bylo to teda na těsnovku. Takže tyhle ty dva kluci, kteří tam jeli s tím traktorem a odnesli to, tak oni zabránili obrovskému průšvihu, aniž se to obecně moc ví, protože těsně za nimi byl, respektive možná ještě je sklad, ve kterém bylo několik, možná desítek tun vlastně hnojiva, amoniakového, podobného typu, jako bylo to, co explodovalo svého času v tom v tom libanonském v Bejrutu. Ano, Bejrutu, ano. Takže kdyby ta raketa byla trefila ten obrovský vůz plný těch klád, který tam najížděl na tu váhu a explodovala před tím skladem, tak by byla dost možná, trefila ten sklad a tam by došlo k explozi, která by byla neskutečně větší než pouhý výbuch hlavice protiletadlové rakety, která má nějakých 150 kg trhaviny. Ona vlastně ta raketa narazila na ten valník. A je to vidět i z toho výbuchu, když jsem studoval ty fotografie bezprostředně potom pořízené, tak je jasné, že ta raketa explodovala po nárazu na tu hromadu těch klád. Yeah. No ale tady, že jednalo se o to, zaprvé první informace byly dvě rakety, pak už jsem také četl o jedné jenom, a pak se nakonec zjistilo, že to omylem, jak si tam zabloudilo z ukrajinské strany, že to opravdu Rusové neudělali. Takže... No, tam byl jeden obrovský problém je v tom, že, nebo problém, ví se, co to bylo typově za raketu. Je to raketa kompletu S-300 s dostřelem 45 km vyrobená někdy v polovině 80. let. Mm-hmm. Ta raketa, pokud je odpálená na cíl, tak před odpálením, když vlastně střílíte nad vlastním územím nebo ještě rizikově nad území cizího státu, tak se dělá to, že se tam nastaví systém, který automaticky v případě, že ta raketa mine cíl, tak zajistí hlavici.
Takže ta hlavice, i když ta raketa dopadne na zem, tak prostě to je jenom nějakých 130 až 150 kilový šutr, který mouchne do země a neexploduje. Takhle se to samozřejmě, takhle se to nastavuje klasicky. Ale tahle hlavice byla odjištěná. To vlastně bylo vidět z toho, že vybuchla při nárazu. Ano. Navíc ta raketa letěla až podezřelé divně, vzhledem k tomu, že v té oblasti, kam ta raketa letěla, nesměřovala v té době žádná ruská střela s plochou drahu ani nic takového, ani dron. To znamená, že ta raketa letěla cíleně. Někdo ji musel na to polské území vypálit. A dost pravděpodobně počítal s tím, protože ta raketa, i když je protiletadlová, tak je vedená s velkou přesností až do okamžiku nárazu do cíle, je vedená radiolokátorem naváděcí. Takže je velmi vysoká pravděpodobnost, že ta střelba na ten, konkrétně do oblasti toho skladu byla úmyslná. A je dost vysoká, samozřejmě je to jenom moje spekulace, ale já zase se natolik vyznám tady v těchto systémech, protože ty raketové zbraně jsem vystudoval, konkrétně systém S-300 znám poměrně velmi dobře, takže vím, že se ten sklad dal trefit a je dost pravděpodobné, že ten traktor tam byl něco navíc. Jo, něco podobného, jako jsem viděl záznam, kdy při střelbě protitankovou řízenou střelou Britům se podařilo trefit nešťastnou kachnu na půl cestě mezi odpálenou protitankovou raketou a cílem, na který mířila, a samozřejmě došlo k explozi a ten cíl, tomu se nic nestalo. Jo? Takže je dost možné, že právě tím, že ten traktor tam najel a ta raketa ho trefila, tak se zabránilo daleko většímu průšvihu a zabránilo se tomu tím, že by se řeklo, dobře, letěla tady ukrajinská raketa, ale ta sledovala ruskou raketu a ta ruská raketa trefila ten sklad a explodovala. A nikdo by tam v životě už žádné zbytky, pokud by vybuchlo těch několik, jak říkám, možná desítek tun toho hnojiva, tak už by to nikdo nikdy nedohledal, protože to by byla taková pecka, že by to srovnalo se zemí celou tu vesnici. Ano, ano, ano. Takže já to vidím asi takhle. Je to moje hypotéza, jak říkám. Netvrdím, že to je úplně pravdivý, ale celý obraz, tak existuje něco, čemu se říká Okamova břitva. A když ořežu všechny pověsti a pověry, které se tady kolem tohoto tvrzení objevily a ty reakce v západním tisku, takový to okamžitě u nás začalo se bubnovat na válečné bubny a tahlo se na Rusa obratem, tak to, když si to představím, tak můj názor je takový, že to bylo skutečně propagandisticky připravené, ale Američani věděli, stejně jako to věděli Poláci, že se to nepovedlo. Já ale osobně nevěřím, že Poláci do toho byli zasvěceni. Myslím si, že nebyli. A museli být pěkně naštvaní, jo? Když zjistili, o co vlastně šlo. To znamená, oni jim řekli, hele, poletí tam raketa, bude se to považovat jakoby za útok, ale nikdo netušil, že ta raketa bude mířit na ten sklad. Přesně. Ano, ano. Je to přesně to, jako jsem slyšel dalšího vojáka Ivana Kratochvíla o tom hovořit taky takhle, že to byla v podstatě provokace, snaha, aby se zatáhla do přímé války polská strana jako člena NATO, protože on už Stoltenberg hovořil o tom, že není vyloučená přímá válečná aktivita vojsk NATO na Ukrajině. Možná, že toto mělo být ta rozbuška, ne? Mělo to být, možná to měl být ten spouštěč, ale faktem je to, že to neklaplo. A je dost možné, že tohle to proběhlo a já tam totiž tomu nasvědčuje jedna zásadní věc. Ti Poláci v podstatě okamžitě druhý den řekli, ano, byla to jedna raketa, byla to raketa, která byla odpálená z území Ukrajiny. Víme to, protože to vědí Američané, ty to potvrdili, konec konců, jak to krásně zpívá ten Jarek Nohavica, pan prezident spinká, že jo, v ty svoji písničce, pan prezident USA spinká, spinká, spinká. Byla to jedna raketa a vyletěla z území Ukrajiny. A Poláci hned druhý den uveřejnili fotografie fragmentů té rakety, které tam našli v té díře. Takže tohle se rozhodně neobjevilo například v případě toho letounu, toho letu MH-74, tuším, který vlastně v tom roce 2014 spadl na té Ukrajině. MH-17, to byl let MH-17.
MH17, pardon, MH74, to zase bylo něco jiného, to bylo MH17. Si, ano, to bylo na tom, v tom Tichém oceánu. Tam ten, ano, ale... MH74 zmizelo v tom Tichém oceánu. Ano. Od stejné letecké společnosti. Ano, a za stejný záhad. No, hele, jsou to zajímavé věci tohleto, pane Štefec, ale řekněte mi jednu věc. Teď už tohleto je tak do očí všechno vidící, tyhle provokace. Vemte si jenom, když spadly ty dvojčata v Americe, tak tam já jsem viděl ty záběry, na tom tehdy v televizi to ukazovali, jak tam ta britská novinářka dramaticky vylíčila, jak spadla i budova číslo 7, ta nižší, která byla úplně mimo, a ona tam stála. A spadla až za 20 minut to, co to ten BBC odvysílalo. A vše, celý svět jim to taky sežral. Takže toto nikdo neřekl, ano, tohle to měla být rozbuška, a oni to asi nevěděli, i ty Poláci, proto byli naštvaný, že jo? No, já si to myslím, že Poláci, tam je otázka, jestli to byla solo akce Ukrajinců, a nejsem si tím úplně jist. Já mám pocit, že tam byly v tom angažované některé další země, ale Američanům se nechtělo na to naskočit z mnoha různých důvodů. Oni se na to necítí připraveni, na tu válku v Evropě, a oni to vědí velice dobře. A navíc jim je jasné, že v podstatě první cíle, které by to zasáhlo v Evropě, by byly jednak, které by zasáhly jaderné zbraně, které by Rusko bez jakéhokoliv, bez dalšího použilo, protože já jsem přesvědčený, že prezident Putin je rozhodnutý použít jaderné zbraně, že tam došlo k těmto rozhodnutím na nejvyšší úrovni ruského vedení, že existují konkrétní okolnosti a konkrétní situace, za kterých to Rusko své jaderné zbraně použije. Taktické. Měkně strategické. Ale že by došlo okamžitě k útokům na sklady, ve kterých jsou uloženy jaderné zbraně americké, a došlo by okamžitě k útokům na hlavní základny, na vojenské základny, na kterých jsou umístěny systémy koordinace řízení letového provozu a podobně v Evropě. Ano, to znamená ty... Evropa na to není připravená. Evropa na to evropské, ačkoliv na to dělá obrovská ramena a ukazuje svaly, ve skutečnosti to jsou nafouknuté balónky, ani to není napumpované steroidy, je to prostě nafouknuté balóny, protože evropské armády bez americké armády jsou 0-0-0 nic, včetně německé. V Evropě v současné době existují pouze dvě armády, byly tři, ale ukrajinská armáda už tou silou naštěstí není, ale byly tři armády, teď jsou dvě, polská a turecká, které jsou nebezpečné. No ano, Poláci teďka mají zvyšovat počet vojáků v té armádě, takže budou po Turecku druhou i když se Turecko počítá do Evropy, já teda, abych se vám přiznal, já moc do Evropy nepočítám, tak by to mělo být... Turecko je úplně jiný civilizační okruh. Ano, přesně tak. Prostě někam jinam. Takže... Ale jsou v Evropě, to je realita prostě. Já vím, že jsou části v Evropě, ano. Jeden kousek tam zasahuje. No ono v podstatě součástí Evropy je i muslimská Francie, že jo, takže... No tak, co se týče Francie. Ale pane Štefe, když jsme tady na to nakousli, díky tomu, co se teďka, že přišly ty mrazy, tak díky tomu už Francie prezidentem Macronem vysala první balonek proti tomu nesmyslnému Green Dealu. A u Macrona mě to docela překvapilo. Já vím, bavíme se o armádě nebo o to, ale není to možná, jste chlap zkušený, není to možná takový první vykrající se kamínek v té stavbě té Evropské unie? No, takhle. Green Deal už skončil, už se zřítil, už se zhroutil totálně, bez ohledu na to, co kdo o tom říká nebo si myslí. Green Deal jako projekt letošní zimou za sebou těžce zabouchne dveře. Protože se ukáže jeho totální nesmyslnost z hlediska cílů, které jsou stanovené. Já osobně považuji myšlenku udržitelného rozvoje, který bude v souladu s přírodou, za velice rozumnou. A má to samozřejmě svoji logiku zcela jednoznačnou, ale nemůže to fungovat tak, že jediný, kdo to tady se bude být v kosmatou hruď,
a bude třímat tu hořící větev, ani neřeknu pochodeň, bude Evropa, která na to nemá. Protože Evropa nemá zdroje, nemá ani energetické, ani jiné. V současné době je to vyčerpaný kontinent prakticky, až na výjimky. A vlastně jediné, na čem Evropa vždycky stavila, byly inovace, invence a schopnost posouvat civilizaci dopředu. A bohužel v současné Evropě mizí. A for je v tom, že to nepřebírají ani Spojené státy, ale bohužel přebírá to Čína a začíná to přebírat do značné míry i Rusko, protože oni díky těm, my jsme je skutečně těmi našimi neustálým šikanováním a těmi různými opatřeními a já nevím, my jsme je dostali do situace, kdy oni byli nuceni, oni se dostali, když si to vezmete, tak oni se dostali vlastně během 3 let nebo 4 let se vypracovali na potravinovou soběstačnost a z importéru pšenice se stali exportéry. Protože vedení Ruska pochopilo, že tohle je cesta. Bez ohledu na ten systém, který tam tam je tvrdý kapitalistický systém, tam není žádný socialismus nebo komunismus nebo něco podobného. Tam funguje tvrdý kapitalismus, mají samozřejmě také ty svoje různé obří kmotry, podobně jak na Ukrajině, ale samozřejmě ten systém tam vlastně, i když je skorumpovaný a všechno, je centrálně řízený a je schopen vytvořit podmínky pro to, aby ten stát existoval. Náš státní systém v České republice, český stát, tak, jak je v současné době řízen, není schopen jeho vedení, není schopno zajistit existenci České republiky jako státu. A to je obrovský problém. To je obrovský problém. Já jsem se dneska dočetl, že se nám v těch mrazech valem prázdní zásobníky plynu. Co bude potom, nevím. No oni navíc nejsou naše, protože ty zásobníky jsou německé a až se Němci rozhodnou, že ten plyn prostě nám zastaví a budou si čerpat pro sebe. Tady neexistuje evropské řešení. Pan Fiala se zbláznil. Ano, neexistuje. Pan Síkela teda konkrétně. Protože to jeho tvrzení, jak Němci se uskromní, jak zavřou svoje fabriky, aby my jsme nezmrzli. To jsme viděli u případě covidu. Němcům úplně jedno. Jistě. A říkám, pane Štefes, to jsme viděli v případě covidu, jak tam zablokovali nejenom naše, ale i rakouský léky a respirátory. Já se omlouvám, protože mě přepadla viróza, takže občas musím kašlat, dkejchat a smrkat. Takže to všichni, já bych řekl asi takhle, to všichni. No, já to dlouho neměl a nevím, co mě to přepadlo. Jdeme na další takový problém. Naše vláda vyčlenila 1 miliardu korun a postupně tady bude v Libavá, se to jmenuje, ten vojenský újezd, cvičit ukrajinských asi 4 000 vojáků. Pane Štefec, já jsem kdysi četl, já nejsem vojenský odborník, ale já jsem kdysi četl, že zhruba 800 pečlivě vycvičených speciálních jednotek je schopen stát, jako je Česká republika, naprosto rozvrátit. Nechystá tak, pan... To jsem řekl můj výrok. Prosím? To jsem řekl já. To jsem řekl já tohle. Jo, vidíte, tak to jsem nevěděl, já to někde četl. Tak to se to sladí. Tam největší problém je v tom, že tohle jsem neřekl o 800 jako dobře vyzbrojených a vycvičených lidech. Já jsem řekl, že na totální rozvrat českého státu by v tomhle případě skutečně stačilo 800 lehce vyzbrojených migrantů zkušených v boji, které v té době vlastně tady byla, ona je ještě větší, než byla předtím. Ano. Ta migrační vlna samozřejmě z toho středního východu. Všichni se tam prohlašují za Syřany, ale obrovské množství lidí je z Pakistánu. Slyšel jsem teda konkrétně pana ministra vnitra, který tvrdil, že to jsou lidé ze Sýrie, kteří k nám jdou hlavně, ale oni o sobě tvrdí, že jsou Syřané a mají syrské pasy sfalšované. To ale nikdo neřeší. Většina těch lidí je z Pakistánu a z Afganistánu. Ano, ano.
A my je nedokážeme vůbec ukočírovat. Absolutně, to je úplně mimo jakékoliv schopnosti ministerstva vnitra, které je de facto neřízené a hlavní starostí jeho šéfa v současné době je převzít moc natolik, aby bylo schopno potlačit, jak prostě přijmout zákony co nejrychleji a vytvořit určitou moc, která bude schopná potlačit případné nepokoje, které mohou vzniknout. A oni pravděpodobně vzniknou, protože ta krize, která nastupuje, teprve začíná. Teď ještě se virtuálně nic neděje. Ale krize mají zpoždění půl až jeden rok. Ano, přesně tak. Je tam setrvačnost ekonomiky. Teď začíná nastupovat, protože ta zima, to bude obrovská katastrofa. Ano, bude. Bude a právě já si to myslím taky. Vrátím se myšlence, aby jsme to nezapomněli a nezhodili ze stolu. Tady totiž, ono všechno souvisí se vším, samozřejmě. Jo? Česká republika, já teď se samozřejmě k tomu dostanu takovou trošku oklíkou. Když si to vezmete v České republice během necelého, ani ne půl roku, během pár měsíců přibylo 600, víc než 600 tisíc hladových krků nových. To samozřejmě má obrovské dopady na systém, nároky na systém logistiky. Přeprava potravin se začíná stávat klíčovou. Já to vidím i v tom, že logistické firmy se dneska perou o přepravu potravin, protože vědí, že přeprava potravin se stane velmi brzo vysoce strategickou a vysoce nákladovou vlastně položkou ve všech v rozpočtech všech států v rámci Evropy. Minimálně té střední, severní a východní. Takže tady se začíná objevovat obrovský problém a já nerozumím jedné věci. Máme tady 600 tisíc lidí, kteří přibyli z Ukrajiny. Každým dnem nám přibývají v podstatě desítky a desítky lidí, kteří se sem dostávají z té oblasti toho středního východu, o kterém jsem mluvil. Ministerstvo vnitra s tím nic nedělá, ale česká vláda si sem ještě k tomu dopravila vlastně ukrajinskou armádu. No právě. A já nerozumím tomu, proč. Tvrdí se, že u nás budou ukrajinští vojáci cvičit. Fajn, já to bych chápal, kdyby to, co se sem navezlo, ta parta těch lidí, kdyby to byli nějaký limani, kteří jsou čerstvě naverbovaní a měli by tady trénovat pod vedením nějakých svých instruktorů. Jenže ty lidi, kteří tady u nás jsou, to jsou podle všech informací, které jsou zatím dostupné a nikdo je nevyvrátil. Jsou to příslušníci těch elitních praporů. Ano, ano. Kteří prošli válkou, jsou zvyklí zabíjet, jsou zvyklí bojovat a tady se mají něco učit. To znamená, že oni jsou podstatně zkušenější než armáda České republiky. A jediné, co my děláme, tak ukazujeme, jak je naše armáda slabá, neschopná, a jak není schopná vůbec v podstatě ani bojovat, protože co je chceme učit tady u nás? Já bych chápal, kdyby tady byli američtí instruktoři a trénovali je na americké zbraně, ale to tady není. Rozhodně nikdo nepožádal o pobyt kontingentu amerických instruktorů na území České republiky. A samozřejmě z toho plyne obrovské množství otázek, naprosto regulérních, které bychom jako občané měli prostě znát odpovědi. Protože podívejte se, Ukrajina, to už tady padlo, není členskou zemí NATO. Vůbec nemá s Českou republikou uzavřenou jakoukoliv smlouvu o nějaké vzájemné vojenské pomoci v případě nic. Napadení nebo něco takového. Já vůbec nemám potuchy, nebo takhle, nejsem si jist, že ten pobyt toho kontingentu těch vojáků, navíc kteří se tady točí, podobně jako my jsme se točili v Afghánistánu, což mi co si evokuje už samo o sobě, jestli to je vůbec souladu se zákony České republiky. Nebo s dokumenty a smlouvami, kterými je Česká republika vázaná. Konkrétně teda, když o tom hovoříme, tak s chartou OSN, která jasně mluví o tom, že všechny členské státy jsou povinny vlastně se řídit chartou OSN v mezinárodních vztazích, což my se neřídíme. A dokonce ani ze Severoatlantickou smlouvou, kde ten článek 1 nám výloženě nás zavazuje všechny spory řešit mírovými prostředky a snažit se o řešení mírovými prostředky. A my se o to nesnažíme jako Česká republika. Nás by teoreticky měli vyloučit z NATO. Díky tomu. A ono tady totiž
je těch otázek podstatně víc. Já už jsem mluvil o tom problému, co my vlastně ty vojáky, kteří jsou vlastně zvyklí válčit, zabíjet, jsou to, ta válka z vás udělá cynika, jo, pro kterého je ten život nemá žádnou cenu lidí okolo vás. Kdo je bude cvičit? Budou to český instruktoři, nebo tady budou instruktoři z cizích armád? Budou pro ně požadovat vláda? Protože Ukrajinci už tady byli a teprve se projednávalo na vládě, jestli tady můžou být. Ano, ale to je ve sněmovně. Problém, který mě vadí. Jo, tady prostě ta vláda naprosto kašle na jakékoliv zákony viditelně. Ano, naprosto. Teď je otázka, kdo ty vojáky vystrojuje, vyzbrojuje a logisticky zajišťuje. To znamená, ty vojáci potřebujou jíst, potřebují pít, potřebují vybavení. Jestliže mají u nás cvičit, tak potřebují samozřejmě zbraně a další věci. Mají naše zbraně zapůjčené, anebo mají svoje zbraně, které si přivezli z Ukrajiny. A jak s nimi zacházejí? Jo? Jak je zajištěný, že počet zbraní, které sem přivezou, se zase odvezou ven? Jak se tady s nima zachází? Hrozí tady nějaké riziko? A teď je tady otázka. Oni tady budou jenom tahle parta, ty vojáci, kteří sem chodí, ty budou rekrutovaní jenom na Ukrajině, nebo budou se snažit rekrutovat i vojáky tady a cvičit z těch lidí, kteří jsou tady u nás? A podle jakých zákonů to bude? Podle českých nebo ukrajinských? A jak se to bude řešit, když třeba ty lidi, ty příslušníci těch jednotek, když někdo z nich uteče, zběhne? A nebo odmítne nastoupit do armády. Na Ukrajině v současné době, protože ona je ve válečném stavu, za to je trest smrti. U nás je trest smrti zakázaný. To znamená, my ho vydáme do Ukrajiny, na Ukrajinu, když ho chytneme a vlastně ho pošleme na smrt. Nebo jak to bude? Dostane tady azyl ten člověk? Co se stane? Ale tady je, pane Štefec, ještě... Je to nějak ošetřovaný, to nikdo netuší. Nikdo neví, ale navíc tady ještě jedno nebezpečí velké. Vy jste se toho v okrajem zmínil. Necvičí se tato jednotka jako někdejší lidové milice proti našim lidem, protože se obává vláda, že český policajti a český vojáci při očekávaných nepokojích, které přijdou, tak že by asi do nich nechtěla střílet na rozdíl od těch Ukrajinců právě proto, co mají za sebou. Není ono tohleto tady? Není to namířeno proti našim lidem? Tohle je z mého pohledu, tohle je spekulace. Ano, můžu posuzovat vojenské aspekty toho problému. Samozřejmě, já nevím, proč je tady právě 600 vojáků, teď mluví se o tom, že jich má být celkem asi 1000 vycvičeno v několika turnusech. Nevím, co si představují pod tím pojmem výcvik, to už jsem říkal. Ale no, těch problémů je daleko víc. Co když tady někdo se zběhne a oni ho odsoudí k trestu smrti a zastřelí ho tady? Mají na to právo, jsou ve válečném stavu. Jak se to bude posuzovat? To jsou obrovské množství právních aspektů, kterými vůbec nevíme, jak jsou řešeny, a jako občané bychom měli žádat naši zastupitele, třeba i opoziční, by měli žádat po vládě, aby na tohle odpověděla. Protože co když se tady zbouří nějaká část těch vojáků, uteče, dojde k přestřelkám, k zabití lidí, civilů, někomu rupne v bedně, někde se namažou, oni výjíždějí, nejsou jenom v té posádce. Dojde k rvačkám, dojde k zabití českého občana. Jak se tohle bude posuzovat? Kdo bude platit reparace? Česká republika nebo Ukrajina? Já samozřejmě předjímám, protože musím, to je otázka bezpečnostní. A já vůbec netuším, jak je zajištěna bezpečnost českých občanů vůči těm lidem, kteří sem přijeli z války. Přijeli si sem, já nevím, jestli sem přijeli cvičit, nebo jestli si sem přijeli odpočinout, můžeme tomu říkat, jak chceme. Ale ty vojáci jsou daleko zkušenější než to, co je tady u nás, protože ta parta, která je tady, je zvyklá sedět tamhle někde na základnách v Mali nebo v Afghánistánu a hlídat tam určitou oblast, a to je všechno. Ale v životě nebyla v reálný vojenský akci, až na výjimky. Takže co je tady chtějí učit? A my jsme, víte, co se říká? My jsme se zbavili těch sovětské armády, která tady byla vlastně v roce 2001, že jo, tuším, odjel ten poslední kontingent. Pardon, 1991. 1991, ano. My jsme za těch 30 let
zapomněli na tu historii, na tu dobu od toho 68, 78, 88, 22 let, 23 let, co tady byla ta sovětská vojska. A teď tady máme vlastně totéž a v podstatě ze stejné oblasti, protože v té době tady sloužili velmi, naprostá většina těch důstojníků třeba, kteří byli tady a značná část těch vojáků byli z Ukrajiny. Ano, to vím z osobní zkušenosti z Milovic, ano. Já to vím taky z osobní zkušenosti, protože já jsem v té době žil, takže vím, odkud ty vojáci pocházeli, my jsme se s nimi i stýkali jako vojáci, že jsme měli společná cvičení a podobně. Ale tehdy jsme měli armádu, která fungovala v rámci nějaké Varšavské smlouvy a byla to spojenecká armáda. Jenže ukrajinská armáda není spojenecká. Ani z hlediska České republiky, ani z hlediska NATO a dokonce ani z hlediska Evropské unie. Protože není Ukrajina členem ani jedné z těchto organizací. A já teda nejsem si jist, jestli ta historie, která je před námi, respektive ta budoucí historie, jestli se to bude opakovat jako fraška, anebo jako tragédie, protože tohle všechno může přerůst skutečně v obrovskou tragédii, která může vést k obrovským problémům v rámci naší společnosti bezpečnostním, ale i ekonomickým. Já z toho právě protože mám taky oni budou samozřejmě preferovat svoje lidi. A těch tady mají přes 500 000, 600 000. Ano. To je jedna Praha prakticky, když to vezmete. Takže nám tady přibyla jedna Praha a nikoho to formálně neštve. Nikdo na to nereaguje, vláda to neřeší. Řeší to jenom tak, že v podstatě sype další a další peníze těm lidem, kteří tady jsou. A ty peníze, jak se ukazuje, jsou i když pan někteří poslanci tvrdí, že to je blbost, že to je naprostý zlomek toho, co se dává na české lidi, když do toho započítá všechno možné, že to je pouhý zlomek, jsou to miliardy a miliardy. A tvrdí se, že to je nějakých 19 miliard měsíčně. To jsou obrovský peníze. Ale neskutečný. Jo, to máte, by vám to zaplatilo prakticky stíhačky za pár měsíců. Jsou to protože oni tohleto se zavázali platit, protože to dostali nařízený z Evropské komise, protože my jsme jenom v podstatě slouhové a já jsem slyšel 17 miliard měsíčně, ano, jenom na všech těch dávkách a na tomhle tom. Teďka jsem slyšel, že to prej budou snižovat, ale zpátky k těm vojákům, co tady jsou. Ono, víte, co by mě, pane Štefec, zajímalo? Jak ti vojáci, co tady jsou vlastně, nevím, jak se cvičejí, to nikdo neví, ale zůstanou tady a přijdou další, nebo tady budou rotovat, a nebo tady budou utajeně jezdit v těch drahých autech, jak ty kluci mladí v těch vojenských letech jezdějí tady po Praze a po okolí, přičemž Ukrajina má jako spojenecký stát, když to není vyhlášení, tak Ukrajina má povinnost narukovat, branou povinnost, oni se tomu vyhýbají, jak to, že my, když jim tak pomáháme, že nosí pan premiér na český státní svátek ukrajinskou bikoloru, jak to, že je tady necháme a neposíláme je tam, aby šli bránit svoji vlast. Nejsou to právě tihleti lidé, ptám se, kteří se tam vycvičili na něco a nikdo neví na co? Jak to vidíte? Zase já, jak říkám, já můžu posuzovat jenom vojenský aspekt této věci. Tohle už je skutečně do značné míry spekulace, jako z mého pohledu, samozřejmě závažná, ale na druhou stranu nemůžeme si, tohle si vlastně v rámci NATO a Evropské unie by si to nemohl nikdo dovolit, protože tohle by skutečně tu Ukrajinu přivedlo okamžitě do takového stavu, že by v podstatě naprostá většina států Evropské unie okamžitě ukončila pomoc. A tohle si Zelenský nemůže v současné době dovolit. Já jsem svého času říkal, a zatím si stojím, že je velká pravděpodobnost, že se tady vlastně objeví určitý kontingent ukrajinských vojáků, jejich hlavním úkolem bude tady v podstatě rekrutovat Ukrajince, kteří utekli z Ukrajiny před válkou a cvičit je. Čili tohle je jedna z variant, to znamená, bude tady určitý kontingent lidí, kteří budou ve spolupráci s českými úřady
vlastně nabírat na českém území brance pro válku na Ukrajině. Je to jedna z variant, říkám. Ale mě by daleko víc zajímalo, kdo té skupině Ukrajinců tady u nás velí jako vojáka. Protože to je klíčová věc, pod jakým velením oni tady jsou. Velí jim ministr obrany Ukrajiny? To by byl obrovský problém. No to by byl, protože to je narušení suverenity státu, ano. Velitelé toho výcvikového prostoru, to by mělo logiku. Ale téměř jistě nejsou. Protože nevěřím tomu. Protože to nemá logiku politickou a nemá to logiku vojenskou. Z toho pohledu, o kterém jsem hovořil, že to je prostě cizí armáda, která je vycvičená, zvyklá bojovat, jsou to, ty vojáci jsou skutečně zabijáci, kteří prošli tvrdými boji, to je realita, to prostě není hanlivý označení zabiják. Prostě zabiják je bojovník, to je to bojovník, který je zvyklý zabíjet. V naší armádě nejsou lidi, kteří jsou zvyklí zabíjet. Ani naše policie není zvyklá zabíjet. Ano, to je pravda. Když si ráno mě zastavil, policie mě zastavila, já jsem jel autem, to nebyl ten případ, kdy mě strčili do auta policisté pistoli, zastavila mě policie, já jsem ze zákona povinen oznámit, že jsem ozbrojen. Policista se mě, já jsem říkal, já jsem ozbrojen, mám své pistoli, říkal, můžete mi ukázat zbrojní pás, zbraň, jsem mu ukázal. A on říkal, na co tu zbraň nosíte? A já jsem říkal, na zabíjení lidí. A on říkal, no, na zabíjení lidí. A jsem říkal, no, a proč vy nosíte zbraň? On říkal, no, aby jsme, když tak pachatele postrašili a nebo aby jsme jako vytvářeli takový ten pocit, že... Já jsem říkal, vidíte, vy nevíte, já to vím a proto nosím zbraň. Ano, jo? Ano. Já jsem v té době žil v takovém divném polosvětě, o kterém, který právě souvisel s tou situací, kdy mě auta strčili tu pistoli, sledovali mě a já nevím, odposlouchávali telefony, což se děje doteď, pokud já vím, aspoň některé. Takže mám s tím svoje zkušenosti samozřejmě. A proto mě zajímá, kdo vlastně velí těm Ukrajincům a kdo zodpovídá za to, co se tady stane. Ať je to cokoliv. Jo? A to je věc, na kterou by měla hledat odpověď ty sněmovní výbory pro obranu a bezpečnost a tak dále a měly by dávat odpovědi občanům, ti politici. Ale oni nám ty odpovědi nedávají. Oni nás vůbec neinformují. Tak já vám můžu říct, že na tuto otázky SPD interpelovalo ministra obrany nebo ministryní obrany, ministra vnitra a veškeré dotazy a dokonce to interpeloval nejenom předseda Okamura, ale i člen pardon, člen bezpečnostního výboru Radek Koten a odpověď zněla, že otázku odpověď nedostane, protože to je v režimu utajení. To není odpověď a v režimu utajení to být nemůže, protože se to týká České republiky, občanů České republiky, kteří to platí. Takže v tom případě, pokud nebude utrvat na těchto odpovědích na podobné otázky, že já vím, že tyto otázky nepadly některé z těch, které jsem no tady ne, zesl. Nepadly všechny, to víte, že ne, tam padly jenom některé jedna, dvě, ale nedostanu odpověď. Ale... Základní otázka, v čí podřízenosti jsou ty jednotky, které jsou tady, ta nepadla. Ne. A to nikoho nezajímalo. No to je vidět, že ty lidi, kteří jsou v těch výborech, včetně pana Kotena, jsou amatéři. Že nevědí nic ani o armádě prakticky a nevědí nic ani o bezpečnosti státu. To je obrovský problém. Ty lidé, kteří jsou v čele, jak lidé, kteří jsou v čele státu, tak lidé, kteří sedí ve sněmovně, jsou reálně amatéři. Nejsou to lidé, kteří by byli schopni řešit tyto problémy. Vůbec to nemůžu samozřejmě chtít po paní ministryni, která je úplně mimo v této věci. Ale měl bych to chtít po poslanecké sněmovně nebo po lidech, kteří v té poslanecké sněmovně sedí, aby si byli ty výbory schopni vzít takové poradce, kterým dokážou říct, hele, zeptejte se na tohle a odpověď, že to je v utajovaném režimu, je blbost z těch důvodů. Asi takhle. Nicméně, pane Štefec, tady tu odpověď dostávají velice často na všechny otázky týkající se právě naše, třeba naší pomoci Ukrajině finanční a zbraňovou.
neřeknou jim nic. Neřeknou jim nic. Tak to je špatně, protože v tom případě je potřeba interpelovat nikoliv politiky, ale Národní bezpečnostní úřad, ať se k tomu vyjádří. Ono víte, to je ten problém, protože kdo chce, hledá cesty, kdo nechce, hledá problémy. Takže já to vidím asi takhle. Já jim to řeknu, že mám na ně kontakty, aby byli tvrdší, ale řeknu vám jenom jinou věc. Ani německý Bundestag nemá právo vědět informace o těch výbuších Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Ani němečtí poslanci nemají právo to vědět, bylo jim odpovězeno, že to je tajná informace, která nesmí být ani politikům daná na vědomí. Tak na co ty politiky, jak Němci, tak my máme, že jo? Když se jim nic neřekne. Položme se na otázku, k čemu je nám takováhle politická garnitura, která za prvé nedokáže položit otázky opoziční a za druhé nedokáže vlastně se postavit pro bezpečnostním problémům státu tak, že ty odpovědi řekne lidem. Ale to znamená občanům, kteří mají právo tyto věci znát. Takže to je skutečný problém tohoto státu, že naše politická garnitura je sbor amatérů. Těžký sbor amatérů. Víte, ona tato vláda, jak politických, tak odborných. Ona tato vláda, to všichni víme, tak ta kašle na všechny politické zvyklosti, úzy a na všechno. Oni mají z toho osmičku a oni válcují demokracii způsobem, jaký tady nemá obdoby. To znamená, že si klidně dovolej říct, toto vám nic není, tohle vám mi neřekneme. Jo, a ty opoziční poslanci můžou se stavět na hlavu a oni jim to neřeknou. Ale tady nejde o to, my vám to neřekneme. To jsou informace, které se dají poměrně snadno zjistit, protože samozřejmě ta vláda, existují určité informace, které jsou veřejně dostupné. O čerpání státního rozpočtu, jsou informace o tom, kolik lidí přibylo na konkrétním území, jsou informace, a tam pan ministr vnitra lže, když tiskne o konkrétních nárůstech zločinnosti. On vlastně, jemu řeknete, ano, jak je to ze zločinností imigrantů, a míní samozřejmě Ukrajince. A on to svede všechno na to, že tady vlastně ty lidé, kteří přicházejí z toho středního východu, že to je naprostý zlomek. Jo? Mm. Takže tady jde o to, že já to samozřejmě chápu. Chápu to, že poslanci vládních stran, ta 108, že se budou držet u těch koryt, dokud to půjde. Ale je fakt, že výměna vlády jako takové je možná i za předpokladu, že nebudou volby. To je i možná. Tyhle mechanismy existují a já mám pocit, že to je jeden z těch důvodů, proč se pořád ještě bojí prezidenta Zemana a proč se snaží mu maximálně přistřihnout křídla. Ano, právě proto, aby nemohl použít ten článek 62. Ano. A tady to je, já už jsem ztratil jakoukoliv naději, že by pan Zeman něco ještě jako dokázal v tomhle smyslu, ale je to přeci jen ještě jedna z věcí, která podle mě drží spoustu tady těchto fešáků nebo celou tu vládu víceméně trošku na úzdě a brzdí je v jejich snahách tady určitým způsobem vytvořit prostředí, ve kterém bude velmi obtížné se postavit, jakoby se postavit do opozice a říkat něco, co jim nebude milé a příjemné pro ucho. Ano, protože oni se snaží mocí mermo prosadit zákony proti tomu. To jsme zabrousili už někam daleko. Já bych se teda vrátil k těm vojenským aspektům. Probrali jsme víceméně ty ukrajinské vojáky na území České republiky celkem důkladně. Co ještě by tady k tomu dodat? Pane Štefec, rozmyslete si to, mi bude za chvilku budou 20. hodina, to je přestávka 4 hodinová, tak si rozmyslete, protože co bychom ještě k tomu dodali a potom už je tady poměrně dost otázek a lidi budou moc volat na telefonní číslo
na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Takže já bych byl rád, kdybychom po té přestávce čtvrthodinové se k tomu ještě vrátili a teďka ne k těm Ukrajincům tady, co se týče toho, ale vůbec by mě zajímal váš názor jako odborníka, na co vlastně naše armáda stačí, když nestačí ubránit ani středočeský kraj prej. Takže to bychom si mohli probrat ještě v přestávce. Jo, dobře. Takže zůstaňte prosím, pane Štefte, připojený. Já vás jenom tady stáhnu. No a vážení přátelé, vy píšte SMSky dotazy na pana Jaroslava Štefce a ve 8:45 se zase uslyšíme, ano? Máme po přestávce. Já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Já doufám, že ano. Tak, dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Tak, teďka to slyším nějak slabě. Nevím, čím to je. Já to tady mám vytažený úplně nahoru. Prvé to bylo slyšet úplně perfektně, teď je to nějaký slabý. No, zkouším, je to lepší. No, já jsem si to vytáhl úplně na maximum, víc už to nemůžu. Takže snad, jestli jste slyšet. Nevím, slyšíte mě? Ano, slyším. Tak to je dobře. Tak, dobrý, už se to zlepšilo. Než dáme prostor posluchačům, tak ještě by mě zajímal váš názor, pane Štefec, na smysl naší armády současné. Já v tom vidím jenom, že to je nějaký expediční sbor pro cizí zájmy, jinak jako význam pro Českou republiku moc naší armády nevidím. No, armáda České republiky v současné době ztratila schopnost, která je jí dána zákonem. To znamená schopnost bránit Českou republiku před vnějším napadením a v případě opravdu velkého průšvihu pomáhat občanům České republiky ten průšvih přežít. Hmm. Je to dáno historickým vývojem jednak organizace a především výcviku a počtu lidí, kteří vlastně v té armádě slouží. A teď nehovořím jenom o těch lidech, kteří slouží na generálním štábu nebo kteří slouží nějakých vlastně logistických systémech, nebo systémech určených pro NATO, které z hlediska bezpečnosti České republiky zas až takový význam nemají. Protože jestliže někdo sedí tamhle v centrále NATO pro sledování informací o vzdušném provozu, je to sice důležitá funkce z hlediska NATO, ale z hlediska České republiky je její význam okrajový, protože primárním významem armády by mělo být plnění požadavku zákona, to je chránit Českou republiku a její občany před napadením a pomáhat při průšvizích, jak už jsem o tom hovořil. To, že tady vyjede nějakých 135 autáků a já už myslím, že jsem o tom hovořil v minulé relaci a vlastně pomáhají při covidu za náklady, které jsou obrovské, tak kterákoliv logistická firma by to zvládla za třetinové, ani ne, možná čtvrtinové náklady a daleko efektivněji, protože je vybavena na přepravu materiálu, které souvisely s ochranou proti covidu, ať už to byly různé ty vlastně roušky, anebo já nevím, testy a tak dále, tak by ta firma to zvládla rozhodně daleko lépe než armáda. A vojáci rozhodně tady nejsou proto, aby pomáhali stařečkům při vší úctě samozřejmě v pečovatelských domech. No, ano. To by mělo být záležitost ministerstva zdravotnictví, ať se na mě nikdo nezlobí. A máme tady spoustu neziskovek, takže tam mohli dát neziskovkáře, že jo? Samozřejmě. Ta armáda, tak jak je v současné době nastavená, já neříkám, že nemá smysl. Nějak se začít musí. Stejně jako jsme začínali po roce 2018, když jsme vlastně začali budovat znova armádu. Stejně tak jsme začali znova budovat armádu po roce 2045. Pardon, 1945. Tak jsme znova v pozici, kdy budeme muset znova postavit armádu. Ale armádu, která se nebude připravovat na velkou válku, protože pan
jako náměstek generální, pardon, náčelník generálního štábu, protože on je formálně náměstkem ministra. Hmm. On není samostatný. My nemáme samostatnou armádu, protože náčelník generálního štábu je po formální stránce podřízen ministrovi obrany, což je svým způsobem nesmysl. Hmm. A takže my vlastně máme armádu, která a priori, jak řekl náčelník generálního štábu také, nikoliv jenom to, že se máme připravovat na velkou válku. On řekl, že armáda České republiky tady není od toho, aby samostatně fungovala, ale je tady od toho, aby plnila politická zadání. Hmm. To je neskutečně až jako nebezpečná myšlenka, protože armáda České republiky je tady od toho, aby se připravovala přesně v souladu se zákonem na obranu České republiky. Hmm. Čili nikoli plnit požadavky politiků, jak to řekl, ani připravovat se na velkou válku, ale musí se připravovat na obranu území České republiky a na spolupráci s dalšími složkami integrovaného záchranného systému, pokud bude Česká republika napadená, tak jak to vidíme dneska na Ukrajině, aby vojáci byli schopni pomoci obyvatelům ve spolupráci s hasiči a s policií v případě, že skutečně tady dojde k obrovskému například radiačnímu útoku, protože jediný, kdo je na to vybavený, jsou částeční hasiči, ale podstatně více armáda. Ano. Nebo by měla být. Chlubíme se tamhle vlastně nepatrnou hrstkou chemiků, které máme v Liberci. Ale teoreticky by těch chemiků mělo být daleko víc, ale ne určených pro NATO, ale v první řadě určených pro Českou republiku, které by měly v případě potřeby být schopni pomoci například zvládnout situaci, kdy dojde k jadernému úderu. Hmm. Ano. A tohle není, na to není absolutně nikdo připraven. Ne, není. Není. Ano, takže ano. Ta naše armáda v současné době nestojí za nic. Já tvrdím a jsem schopen to doložit na faktech, že nemáme armádu, protože ta armáda není schopná plnit to, co po ní požaduje zákon. Takže ano, musíme mít armádu. Ta armáda má jasně dané zadání, v rozporu, v tom jsem v těžkém rozporu s panem náčelníkem generálního štábu. Musíme mít armádu, která nebude plnit požadavky politiků, naopak, protože ona je odborná složka. Tady jde vždycky o to, že tady musí být nějaká odborná složka, ať už se jedná o ministerstvo obrany, ministerstvo vnitra, kde tou odbornou složkou samozřejmě je policejní prezidium, anebo i další ministerstva, kde vlastně klíčoví jsou odborníci, odborní úředníci, kteří by měli rozhodovat o tom, jak se bude rozvíjet zdravotnictví. Ne politici. Že politici jsou a priori hlupáci, kteří prakticky nemusí ničemu rozumět. To vidíme dneska jako tady v přímém přenosu. Hlavním cílem stávajících politiků je upevnit si moc natolik, aby si ji udrželi i v příštích volbách. A vytvořit proto podmínky. Ne tím, jak budou řídit dobře Českou republiku a lidi za nima budou, ale tím, jak budou schopni potlačit opozici a zabránit i v tom, aby vytvořila sílu, která bude schopná se postavit proti nim. A to je obrovské bezpečnostní riziko pro Českou republiku. A samozřejmě to souvisí právě i s tou armádou, o které jsem hovořil. Nedovedu si představit armádu, kde by náčelník vojenské policie pronesl naprosto drzou, neskutečně politickou proklamaci, ve které by urážel lidi, kteří mu platí jeho bohatě, jako jeho vysoký plat, aby je nazýval, já nevím, nějakým způsobem ve svém projevu, který měl. To běželo to samozřejmě po sociálních sítích a objevilo se to i v normálních médiích. A tento člověk zůstal na své pozici, ten měl okamžitě vyletět. Hmm. To je naprosto nepochopitelné. To, co se děje v současné době v armádě, je velmi podobné tomu, co se v podstatě děje v policii. A je to de facto likvidace její akceschopnosti. Protože česká armáda v současné době jako taková není schopna reálně fungovat, není schopna bránit Českou republiku a není schopna pomoci ani občanům v případě, že by tady došlo k nějakému průšvihu. Hmm. A ten průšvih
může být právě to, o čem už jsme hovořili. Ano, může to ano. být například spoura určité skupiny ukrajinských vojáků. Když tady dojde k boji mezi dvěma skupinami Ukrajinců, kde jedna skupina odmítne odjet na frontu, rozhodne se, že tady zůstanou v České republice a druhá skupina se bude snažit tomu zabránit. Kdo do toho vstoupí, kdo tomu zabrání? Nikdo. Tady není nikdo, kdo by tomu byl schopen v České republice zabránit, že ti vojáci na to nejsou vycvičeni. Vojáci armády České republiky nejsou připraveni bojovat a umírat za tuhle zem. To je obrovský problém. Tak děkuju, to je pravda, velká pravda. Máme tady dost dotazů, pane Štefe, jdeme na ně. Dobrý večer, pánové. Nedávno jsem v tomto pořadu zmiňoval možný útok pod falešnou vlajkou, false flag, na Polsko nebo Slovensko. Nevyšlo Polsko, takže bude další Slovensko? Opravna, bojové techniky, muničák, více obětí. Bohužel nic je nezastaví, píše Milan z Prahy. Jak to vidíte vy, pane Štefec? No ono, zorganizovat v současné době útok pod falešnou vlajkou není nic jednoduchého, protože to všichni vidí a jak už jsem říkal, Spojené státy dali ukrajinským snahám něco podobného zorganizovat velmi významnou ťavku tím, že vlastně jasně se postavili k tomu útoku, ke kterému došlo na území Polska. Čili já dojít k tomu, k některým určitě problémům dojít může. Podívejte se, v současné době je oblíbenou, oni te sice tvrdí, že tam dochází k různým problémům s elektrickým vybavením a já nevím, co všechno. Oblíbeným hobby, podle mého názoru, organizovaným ukrajinskými tajnými službami, je zapalování obchodních domů v Rusku. Vyhořelo tam několik obchodních domů, nemyslím tím teď ty zásahy raketami tady v tom oblasti Krymu a podobně, ale i na území Ruska, v Moskvě a tak dále. Vyhořelo několik obchodňáků, protože to jsou velmi zranitelná místa. Nedávno konec konců i u nás vyhořel obchodňák. Ano, vyhořel. Takže můžou se objevit podobné akce i na území České republiky a může být snaha obvinit z toho Rusko. Stát se to může, ale osobně nevěřím tomu, že by Rusko ausgerechnet tohleto organizovalo. Čili můžou se tady objevit útoky pod falešnou vlajkou, můžou se objevit snahy z toho obvinovat Rusko tak nebo onak, ale nejedná se o útoky vojenské v tomhle případě. To. Čili pokud tady dojde k nějakému útoku skutečně, tak to bude na základě toho, že NATO reálně vstoupí do konfliktu ano. A potom to nebudou útoky pod falešnou vlajkou, ale budou to jednoznačně taktické, buď jaderné, anebo konvenční údery na konkrétní centra, nebo na konkrétní pro NATO významná místa, o kterých se ví a které na území České republiky existují. Tak mám tady další dotaz. Je to slovenský, já to budu číst česky. Dobrý den, pane Kapale, pane Štefec. Mám jenom otázku. Jak byli chráněni naši občané před hordami vlasovců, kteří se prodírali na území přes území Československa na západ? Asi lepší, líp, než budou nyní. Já teda bych řekl, že asi pán posluchač ze Slovenska myslel banderovce, protože vlasovci ty projížděli. Vlasovci prošli jako nůž máslem. Jako, ano, ty projížděli veřejně, nic ne to. To byly zřejmě, pán měl na mysli banderovce. Jestli myslí banderovce, no tak tehdy už víceméně ta armáda se začala konzolidovat z těch lidí, kteří bojovali reálně ve válce. Ano. To znamená, ať už se jednalo o západní jednotky nebo o jednotky, které přišly tehdy s pozdějším prezidentem panem Svobodou, chráněni, no oni nebyli nijak chráněni, víceméně vlastně ta armáda se proti ním stavěla a snažila se je izolovat a zlikvidovat. Takže oni pokud někam přišli, tak ti občané buď byli, nebo ty lidé byli buď schopni ty menší skupiny odrazit, nebo prostě je vykradli, koho, kdo se bránil, toho zabili a hotovo. To je realita války a pokud by došlo k válce, tak by tato realita čekala zcela jednoznačně i nás a my na to nejsme nějak připraveni.
a nejsme na to ani nějak připravováni. Takže ta ochrana občanů do značné míry je na nás. Jak se dokážeme bránit sami. Přesně tak. A je dobré, a vlastně ono to bylo zlikvidované v uplynulých 30 letech, úplně zmizela civilní obrana, nikdo neprochází vojenskou základní službou, není vycvičen v používání zbraní, není schopen se podřídit nějakému velení a podobně. Takže je to obrovský problém, se kterým my dneska stojíme, a na té Ukrajině měli jednu obrovskou výhodu v tom, že ti lidé, kteří tam žijí, naprostá většina chlapů prošla vojenským výcvikem. A oni jsou zvyklí žít v poměrně podstatně jednodušších podmínkách, než jsme zvyklí žít my dneska. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Gruber Boumir z Brna. Zdravím pana plukovníka. Dobrý večer. Prosím vás pěkně, v roce 1968 Dubčeka zatýkala 99. divize VDV. Brno obsazovala 101. divize VDV. Čechy a Moravu obsadil první ukrajinský sbor Slovensko-Zakarpatská armáda. V 90. letech skupovala ukrajinská mafie v Brně kdejaký obchody a kdejaký hotel byl jejich. Ale v tu dobu už si Ukrajinci začínali na Ukrajině vyplácet veteránské příplatky za invazi do tehdejšího Československa. Teď skupují firmy, zubní laboratoře a zřejmě mají velký vliv i v našem sociálním systému. Ukrajinská mafie se zde zřejmě zabydluje a doprovolně se domů nevrátí. Nejdřív se zakázali vtipy na Židy, potom se zakázali vtipy na Cikány. Stříž zakázal kritizovat Ukrajince a pozitivně mluvit o Rusech. Až skončí válka na Ukrajině, co budeme dělat s těmi přesídlenci? Oni se nebudou chtít doprovolně vrátit zpátky někam do 19. století. Děkuji za odpověď, budu poslouchat. Díky, nashledanou. No, bude to na vládách, které přijdou. Současná vládní garnitura, nejen vládní, ale současná politická garnitura není ani ochotná a co je nejhorší, není ani schopná s tím cokoliv dělat. Neexistuje evidence rozumná, ačkoliv nám pan ministr vnitra bude tvrdit, že ano. Neexistují žádné mechanismy, nevytvářejí se mechanismy, které by vlastně ty lidi, kteří se, dejme tomu, utekli někteří před válkou, to je realita, protože já ty lidi znám a dovedu si představit, před čím utíkali. Ale podle mého názoru, naprostá většina lidí, kteří jsou tady, neutekli před válkou. Prostě utekli z ukrajinského území před tím, co tam existovalo a existuje. Dneska v daleko drsnější podobě. Vezměte si, že a je to zajímavé, je to svým způsobem paradox. Do Ruska uteklo prakticky stejné množství, možná větší dokonce množství v úvozovkách Ukrajinců, než uteklo vlastně do Evropy, do západní Evropy, k nám a dál. To také oleda s čem svědčí. Svědčí to o tom, že ten problém je daleko složitější. A já si nejsem jist, že bychom měli vytvářet podmínky pro domestikaci těch lidí, kteří sem odešli. Z mého pohledu by bylo daleko lepší vytvořit pro ně enklávy, ve kterých oni by mohli žít, dejme tomu svůj život, mít svoje školy a tak dále, ale nepouštět je do našeho systému. To je základní problém a současná vláda to nedělá. Nezabraňuje ani vytváření vlastně těch zločineckých skupin, o kterých se ví, že sem přišli lidi, nevytváří podmínky pro to, aby byla evidence pro to, aby oni po ukončení války, ta válka skončí a nebude to dlouho trvat, nebude to desetiletý konflikt. Tohle není Afghánistán, a to Rusko nemá tu trpělivost, nebo respektive nemá důvod, proč by tu válku protahovalo, na rozdíl od Ameriky, pro kterou bylo to protahování války v Afghánistánu výhodné do určitého momentu. Ale Rusko nemá důvody tu válku protahovat a v určitém momentě dojde ke zlomu, kde to Rusko skutečně velmi tvrdým způsobem tu válku ukončí. A nikdo tomu nezabrání, protože to Rusko není izolovaný stát a navíc disponuje obrovskou silou, kterou tady v současné době nenasadilo zatím ještě. Mm-hmm.
A oni se stále drží té teze, že to je jakási operace, která probíhá jako na denacifikaci té Ukrajiny. To je, interně se to stále tak nazývá, byť z našeho pohledu je to regulérní válka, ale je to válka, ve které Rusko ani zdaleka nenasadilo to, co skutečně má v současné době k dispozici. Ať si kdo chce, co chce, říká, Rusko není země, ve které se žije běžně v zemljankách. A chodí se na medvěda s klackem a nepřítel se utlouká flintami z konce 19. století. Takže já se domnívám, že tady, až tohle to skončí, tak Česká republika bude jedna ze zemí, které budou za pitomce. Ano. Bohužel. Bohužel. Mám tady zajímavý dotaz. Dobrý večer, pane Števče. Dnes jsem mimo jiné koukal na video, jak vojákům bojujícím za kyjevskou nacistickou chuntu zavařují dekly od tanků a posílají je do útoku, aby nemohli dezertovat nebo se vzdát. Vysvobodili je z této pasti až ruské spojenecké jednotky. Je pravda, že na Ukrajině se naschvál mobilizuje nejvíce právě v ruskojazyčných oblastech a se Surzíkem, ne tedy na skutečně v ukrajinských oblastech, například Haliči a v okolí. Zdravím, Petr z Dětkase. Takhle, já jsem to video viděl, ale osobně ho považuji za fejkové video. Nemyslím si, že by to byla realita. Neinformovala o tom víceméně žádná zahraniční média, nikdo to nepřevzal. Ani takové, jako třeba televize Al Jazeera nebo někdo podobný, kde obvykle na tohle narazíte, pokud to je realita. Já si myslím, že i ta snadnost, jakým vlastně, s jakou odloupli to zavaření těch poklopů, nemyslím, stát se to může samozřejmě, ale osobně tomu příliš nevěřím. Protože kdyby se to stalo praxí, tak by jim ty lidi do těch tanků vůbec nevlezli a docházelo by naopak přesně k tomu, k čemu podle toho videa došlo. To znamená, že by ty tanky ujeli na tu ruskou stranu a tam by prostě ty lidi se nechali z toho vozidla osvobodit. Pokud by ovšem nebyli pod hrozbou, že pokud to udělají, tak jim třeba vyvraždí rodiny. I tohle se může stát. A je to realita války, jak už jsem o tom hovořil. Ano. A v té válce v podstatě je vše dovoleno a vítězové se nesoudí, soudí se teprve poražení. Ano. Takže o tom, co se skutečně děje, se bude hovořit až potom, až poté, co tato válka skončí. A kdo tam zvítězí? Já se osobně domnívám, že Ukrajina to nebude, respektive NATO. Že NATO to nebude. Já si to myslím taky, ale uvidíme. Další dotaz, nebo spíš připomínka. Zdravím dva milé pány, pana Števce slyším poprvé a musím říct, že je super. Ministryně, armádní generál nás připravují na velkou válku. Místo toho, aby volali po míru. My nechceme bojovat proti svému osvoboditeli. Nechceme posílat své muže a syny do války a oni nechtějí bojovat proti Ruské federaci. Co se bude dít, když po vyhlášení mobilizace nikam nenastoupí? Myslím si, že vojáci, kteří jsou u nás v uvozovkách cvičeni, podle mých info fungují jako roboti a budou nasazeni proti nám a použijí nás jako štít. Ten, kdo tvrdí, že by si to nedovolili, tak je hodně naivní. Vzpomeňme si třeba na SS jednotky. Taky byli tací, co do poslední chvíle byli přesvědčeni, že nic nehrozí. Přeji panu Vladimírovi, ať je brzy zdrav a vám dvěma krásný zbytek večera, píše Katarína Benke. Tak jak se vidíte na to, ta mobilizace, ona paní ministryně války o tom mluvila, ale já si nedovedu představit, kam by ty chlapi přišli, když velká většina těch mobilizačních center neexistuje. Ono toho neexistuje. No právě, ano. Neexistují mobilizační centra, neexistují výcviková centra, neexistují lidé, kteří by byli schopni cvičit ty lidi pro, kteří nastoupí, kteří by byli schopni ty lidi cvičit. Armáda ty lidi nemá, česká. Proto jsem se velmi podivoval nad tím, když jsem se dozvěděl, že budou cvičit ukrajinskou armádu. A co je ale podstatné, neexistuje ani evidence těch lidí,
kteří by měli do té armády nastoupit. A neexistuje ani jejich dlouhodobá příprava pro to, aby byli schopni a ochotni bránit svou vlast, své blízké, své, vlastně svůj majetek a svoje, já nevím, svoji rodnou vesnici, když to řeknu takhle. Čeští lidé nemají žádnou motivaci, nemají žádnou ideu, která by je k tomuto motivovala. Takže já to vidím jako obrovský problém, protože tady neexistuje, naopak je tady výchova k evropanství, neexistuje tady výchova k vlastenectví. Ano, neexistuje tady výchova k tomu, aby si člověk uvědomil, že vlastně chlap je zodpovědný, ne ženská, ale chlap je zodpovědný za tu ochranu a obranu sebe a svých blízkých. To je realita historicky. To je tisíce let trvající smlouva mezi státem a občany a tisíce let odcházeli mladí muži se učit někam do domu mladých mužů, kam ženský nesměli, s odpuštěním tedy, samozřejmě, a tam se učili umění boje. Učili se tam snášet vlastně nepřízeň počasí, hlad, žízeň, sebeovládání. Někteří to nepřežili, ale ti, co to přežili, byli připraveni pro život. A byli schopni ten svůj kmen nebo to svoje město, třeba ve starém Řecku, chránit a bránit. To byla podstata vlastně řecké demokracie. Ano, Řecko je vynálezcem demokracie, ale tu demokracii, nositeli demokracie byli muži, kteří byli schopni bojovat a byli schopni bránit to svoje město konkrétní, nebo ten svůj městský stát, a měli z toho titulu, měli právo spolu rozhodovat o jeho dalším osudu. To byl princip řecké demokracie. A to je také samozřejmě princip, kterým bychom se měli řídit i my. To znamená, mladí lidé by se neměli učit o tom, jak je krásné, když máme 72 pohlaví. A že si můžou libovolně vybrat, které budou chtít bez ohledu na to, s čím se narodili. Případně by vlastně dovídat se v nějakých 8 až 10 letech něco o pohlavním životě, ale spíše by měli skutečně být připravováni na to a měli by se dozvědět, že někde žijí, někam patří, a až budou dospělí, budou mít konkrétní povinnosti vůči tomu společenství, ve kterém fungují. A ne, že budou mít jenom všeobecně všeobjímající lidská práva. Hmm. Takže já si takhle to vidím. Tak je to správný pohled a měl by to tak být. Další telefonát máme. Dobrý večer. Michal, dobrý večer všem zúčastněným. Dobrý večer. Já se optám pana Štefce, co by říkal na vysvětlení existence naší operetní armády, které mám já, které jsem si pro sebe jako našel. Naše armáda existuje jen proto, aby měla nějaký rozpočet a na konto tohoto rozpočtu se mohly dělat černé kšefty, různý přesuny peněz, malá domů kamarádičkům s patřičnými firmami, které pak zásobují armádu s metkovým vybavením, a hlavně se prostřednictvím tohoto rozpočtu dotují zbrojařské firmy v USA. Tak to je jako, co jestli by to viděl podobně. Děkuji, budu poslouchat dál. Já bych to asi takhle neřekl, ale je to v podstatě velmi surové vyjádření reality. Hmm. Já doufám, že ta odpověď asi takhle stačí. Když jsem v roce 1998 přebíral, respektive vyprojektoval a později i přes můj zuřivý odpor řídil Národní úřad pro vyzbrojování, domníval jsem se, že armáda nemůže být v horším stavu. A pak jsme vstoupili do NATO. Jasný. Lapidárně řečeno všechno, pane Števec. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Nějak mi to vše začíná zapadat do sebe jako pucle. Energetická krize, výcvik banderovců u nás, do nebe volající protilidová politika. Nechtějí tu neschopnost a ožebračení našich lidí pak zamaskovat právě tím cpaním do té války? Nechtějí pak třeba ty Ukrajince převlíknout do našich uniform
aby je někdo nepoznal a poštvat je proti vlastencům a proti českým lidem? Bliká mi to varovné světýlko jako vám, pane Kapal. A to už je u mě zle, píše Jiří Šmahel z Chebu Podhradí. Mně to tam takhle bliká taky právě, proto jsem mluvil o těch znovu obnovených milicích protilidových. No, on to, takhle jak to říkáte, je to velmi jednoduché a realita je podstatně, podstatně složitější. Ono ostatně už i jestli ty informace, které mám k dispozici, a netvrdím, že to tak skutečně je, jsou pravdivé, tak těch 600 Ukrajinců, kteří jsou v současné době na ty Libavé, tak jsou oblečení do českých uniforem. Mm. A samozřejmě tam je ta odlišnost jazyková a tak dále, ale přesto přeze všechno ta jejich přítomnost na území České republiky představuje obrovské bezpečnostní riziko. Ať už to riziko je mikro, to znamená z hlediska toho regionu, kde působí, a z hlediska českých zákonů, nebo makro, z hlediska bezpečnosti České republiky a jejich zneužitelnosti ve prospěch zájmů, které nejsou ausgerechnet národními. Díky tomu, že politická reprezentace česká se chová tak, jak se chová, bez jakékoliv návaznosti na logiku věci a bez jakékoliv ochoty starat se o problémy běžného českého občana, což je sice definice, kterou já velmi nerad používám, protože běžným českým občanem je prakticky každý. Protože vlastně, když si vezmete ústavu anebo listinu práv a svobod, tak tam není výjimka, že by... Samozřejmě, když se na to podíváte, vláda a prezident a poslanci mají své povinnosti. A není to jenom o právech. Jo? Takže především mají všichni své povinnosti, které plynou z jejich funkcí. Oni si ale osobují práva z těchto funkcí především. A povinnosti nezajímají. A je tady otázka, že my bychom je měli volat k odpovědnosti za práva, za ty jejich povinnosti. A oni ty povinnosti vůči nám neplní. A teď je otázka, jak se k tomu postavíme my jako občané. Za 3 roky reálně už může být skutečně pozdě, protože tato vláda se snaží stačí vytvořit tady skutečně uchopit reálnou moc, která jí zajistí přežití. Já už jsem o tom mluvil. I přes další volby. A jenže když se nebude starat o občany, tak jediná možnost, jak přežít další volby, je v podstatě nepřipustit. A nebo je připustit ve stylu, který tady byl před rokem 89. To znamená, všichni volíme strany sdružené tehdy v takzvané Národní frontě, což je dneska 5koalice. Ano. A kdo nevolil, tak se ze zlou potázal. Je to tak. Je to tak. A pokud nebyl skutečně tedy preferovaný disident, který dostával konkrétní peníze ze západu za svoje, z tehdejšího západu, za svoje literární počiny, které, když si je vezmete do detailu, tak je to škvár prostě. To je nečtení, to je strašné. Strašné. Jo. Dá se číst Kafka, ale také ho nemůže číst každý. No, ale některé věci, které vznikly a byly zaplaceny těžce, jako nebudu o tom hovořit. Já to o tom taky něco vím. Mimo téma. Já o tom taky něco vím. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, těšíme se. Dobrý večer, tady Silvie z Ústí. Dobrý večer. Prosím vás pěkně, já bych se chtěla zeptat, já jsem teď četla docela vážný článek na Facebooku, co se takhle v té alternativě, a tam psali, že se mají přijít 1000 Ukrajinců pracovat do zbrojovek s tím, aby si vláda ten zrujnovaný rozpočet jako narovnala a že to Fiala tohleto vlastně dohodnou v nějakém tom říjnu, nebo kdy to tam byl teďko, takže v tom Kyjevě to takhle domluvil. Takže 1000 Ukrajinců, teď já prostě se úplně bojím, že vlastně oni se chtějí ozbrojit těma Ukrajincema proti nám. To je prostě, ty lidi budou tak naštvaný opravdu.
je to úplně tak váš názor na to. Děkuju moc a hezký večer. Naschledanou. Naschledanou, prosím. No, tohle je naprosté šílenství. Protože já chápu, že zbrojní průmysl je klíčová oblast pro bezpečnost konkrétního státu. Jestliže do toho zbrojního průmyslu přijmete tisíce lidí ze země, z níž už tady 600 tisíc lidí máte, a máte tady ozbrojené složky z té země, tak se dobrovolně vzdáváte své státnosti. Oni to řeknou jako houska na krámě. Přivezeme sem tisíce odborníků na vojenskou výrobu. Co tady budou vyrábět? Pro koho? Pro naši armádu? No ne, pro ukrajinskou armádu. Ano, pro ukrajinskou. Tady se skutečně to vypadá naprosto otevřeně. On to napsal krásně pan Bohbot v jednom svém článku, že my se chováme jako kuře, které provokuje řezníka tím, že mu ukazuje krk a neuvědomuje si, že má zlomenou jednu nohu. To znamená, my nemáme funkční armádu, máme absolutně neakceschopnou policii v současné době a máme tady 600 tisíc lidí, o kterých vůbec nic nevíme, navezeme si sem cizí armádu a ještě necháme tutéž partu, o které tady teď mluvím, ovládnout vlastní zbrojní průmysl. To je z mého pohledu něco naprosto šíleného a nemyslitelného a znamená to de facto totální zhroucení české státnosti. Za prvé a za druhé. To, co je to reálný válečný zločin, protože to znamená, že česká vláda připravuje českou a ukrajinskou, připravuje Čechy a Ukrajinu na společnou válku bok po boku proti Rusku a na to už se vztahují konkrétní zákony, konkrétně teda trestní zákoník, hlava 2, zákony proti míru. A je to i v rozporu se smlouvou severoatlantickou, a je to i v rozporu s chartou OSN. Česká republika se tak dostává do situace neexistujícího státu, absolutní kolonie, která poslouchá pokyny z vedení Ukrajiny. Nikoliv, dokonce už ani ne ze Spojených států. Česká vláda je v plné podřízenosti ukrajinského státu v současné době, ukrajinského politického vedení. Aspoň tak se chová. Čili my nemáme českou vládu, my tady máme vládu, která je koloniální vládou, my se chováme jako kolonie Ukrajiny v současné době. A navíc bychom tu zbrojní výrobu financovali ty Ukrajině my z našich hraní, že jo? Velmi pravděpodobně, protože ty lidi budeme platit a budeme platit samozřejmě i za ty zbraně, které pro ně budeme vyrábět. Přesně tak. Takže podíváme se na další SMSku. Dobrý večer, skvělý pořad na Svobodném rádiu. Otázka, je u nás parlamentní nebo vládní demokracie? Proč už prezident Zeman a premiér Fiala nejsou ve vězení za to, že nás vtáhli do války? Pomoc uprchlíkům ano, ale co zbraňová podpora Ukrajině, která není v NATO? Děkuji za odpověď, hezké svátky a panu Vladimirovi, ať to v lednu dobře dopadne. Mirek z Plzně. Já doufám, že nám to dobře dopadne v tomhle. Děkuji, Mirku. Tak prosím, pane Štefec. Já vám tady jako odpověď, nebo takovou, dám vám jeden příměr, nebo takovou příhodu ze svého života. V roce 1998 jsem absolvoval prověrku na přísně tajné. Tu jsem dostal. Později jsem dokonce dostal prověrku Cosmic Top Secret a Tomal. Což je jedna z nejvyšších prověrek na to. A když jsem vlastně byl na Národním bezpečnostním úřadu na posledním pohovoru, předtím, než se rozhodovalo, jestli dostanu nebo ne, a protože jsem sloužil v předlistopadové armádě, tak jsem byl povolán před komisi. Ta komise to byly už z mého tehdejšího pohledu, to, když jsem byl vlastně o nějakých, já nevím, 25 let mladší,
tak z mého pohledu tehdy to tvořili mladí lidé. A byla to taková rychlá trojka, jak tomu říkám. Mm-hmm. A ti se mě ptali na moje názory z hlediska demokracie a podobně. A já jsem říkal, ano, já jsem demokratický systém, se mi líbí, je to rozumná věc, pevně věřím, že tady dojde k jeho upevnění a podobně. A na závěr se mě jedna z těch dívčin, které tam byly, zeptala, nebo tam byly, padly dvě otázky. Co byste dělal, kdybyste zjistil, že ten demokratický systém začíná se převracet, že tady dochází k jeho změně na systém, který není demokratický a který naopak je utlačovatelský, který je vlastně totalitní, vrací se totalitní manýry a podobně. A já jsem říkal, že takovému systému bych vlastně já ani nemohl sloužit, protože jako totalita jako taková má, já znám samozřejmě historii třeba řeckých převratů a podobně, takže ta totalita z mého pohledu je pro budoucí vývoj škodlivá a nepřijatelná. A ona se mě zeptala, a poznal byste to? A já jsem říkal, to si pište, že bych to poznal. A já na základě toho svých životních zkušeností a tady toho, tohoto příběhu, který jsem zažil, nebo této události, říkám, ano, současnému režimu, tak jak existuje, já bych nemohl sloužit. Protože to není demokracie. Není. Asi takhle, stačí to jako... Ano, stačí. Ona to je liberální demokracie. Ne. Demokracie buď existuje, nebo neexistuje. Jistě, ona žádný přívlastky tam nejsou. Nemůžete jí dávat žádné nemůžete jí dávat prostě žádné přídomky. No, tak v tom případě... Demokracie tady... buď je, nebo není. Tady není, no. Nemůže být liberální, nemůže být lidová, prostě je to buď demokracie, ano, taková, o které jsem mluvil už, anebo demokracie ne. Tam je switch on off, jednoduchý vypínač. V určitý momentě se to přepne a není demokracie. A ta není. Ta není. Tak já tady mám poslední připomínku. To není otázka. Dobrý večer, pánové. Nás čeká hlad, krach a bída. V únavě a vyčerpanosti si představte naši sebeobranu. Co když se domluvili na našem území vést válku dvě země nebo dvě bandy a nás nechat vyhladovět? Ti, co nám vládnou, nejsme my. Fašisti vyhnali partizány z doliny. Druhý den partizáni vyhnali fašisty z doliny a třetí den se Bača už naštval a vyhnal je všecky. Tak si vyberte. Zdraví posluchačka Ema. Jako vtip je to určitě poměrně zábavné, ale... Já taky to tak bylo myšleno. Tady, víte, problém je v tom, že my nejsme, Česká republika není hráč. My jsme exploatovaná kolonie, s kterou nikdo nemluví. My dostáváme pouze příkazy a bohužel naše vedení nebo politické vedení v současné době se ani neřídí těmito příkazy, ono je předchází. To znamená, to bylo přesně to bubnování na válečné bubny v okamžiku, kdy v Polsku došlo k tomu průšvihu, ke kterému došlo. Ano. To vypadá tak, že našim politikům prostě řekli, hele, až to bouchne v Polsku, tak vy okamžitě začnete volat po tom, aby na to vstoupilo do konfliktu a tak dále, ale pak jim zapomněli říct, že se to zrušilo. Ano, asi takže jo. Oni ze sebe udělali pitomce, stejně jako ta reportérka toho BBC, která řekla, že spad barák a spletla se o hodinu. Ano. Jo, takže naše vláda je v současné době, podívejte se, u nás politiku, mezinárodní politika se tvoří na úrovni měst a městeček, například Řeporí nebo Prahy. Prahy 6. Pánové jako Kolář, tamhle řeporýský starosta a podobně, diktují Rusku, jak by se mělo chovat. Mě fascinoval pan Zelenský, který prohlásil, že ano, on je promil s Ruskem, že předložil 10 bodů. A ten první bod je ten, že Rusko se do Vánoc stáhne kompletně z celého území Ukrajiny. Co je to území Ukrajiny? Ukrajina nemá území dneska. Krym se připojil k Rusku na základě referenda, tam ty čtyři republiky se taky, ty čtyři území se taky připojily k Rusku, údajně na základě referenda.
dneska Rusko válčí na svém území o svoje území. Jo? Kdo bude válčit na českém území, to já nevím. A je možné, že k tomu skutečně dojde, protože pokud se budeme chovat jako blbci, budeme nastavovat ten krk a aniž by naše politické vedení bude nastavovat náš krk, naše krky, ne svoje, protože oni v případě, že bude průšvih, tak zdrhnou. Mají kam a za co? My nemáme zdrhnout kam a za co. Myslíte si, že pan Fiala by tady stál v čele státu a podobně jako pan Zelenský by tady hřímal a chtěl po Američanech, aby mu cpali zbraně? Komu? Depak. Tomu našemu rudimentu, kterému se čistě ze setrvačnosti říká armáda České republiky a který nemá s armádou nic společného. Tak asi tolik na závěr. Takže na závěr jste řekl velkou pravdu, pane Štefec. Já vám děkuju, že jste si na nás udělal teď před Vánocema 13. čas. A protože už do těch Vánoc a do konce roku se... Takhle já bych rád ještě si udělal jeden pořad s vámi, jestli by to nevadilo, jestli budete mít čas mezi svátky. Jo, mezi Vánocema a Silvestrem, jak je to volno. Takže vám jenom popřeju teďka za nás, za Svobodné rádio a za posluchače Svobodného rádia krásné svátky. Hodně klidu, pohody, tepla doma, protože teplo se dneska platí zlatem doslova. No a pak se ještě ozvu a uvidíme, jestli by vám to mezi svátkama vyšlo, že bychom si udělali ještě jeden takový pořad, kde bychom zhodnotili ten rok 22, co se týče toho vojenského hlediska. Co říkáte? No já si myslím, že jo, že by určitě to stálo za úvahu, protože z hlediska vojenského se toho stalo hodně. No právě. Nejen tady na Ukrajině, ale celosvětově se hodně věcí událo a určitě by to stálo za zhrnutí. Tak já se ozvu a domluvíme se, ano? Dobře. Takže teďka vám přeji ještě jednou krásné, šťastné a veselé Vánoce. Hodně zdraví a dobrou noc. Takže krásné, šťastné a veselé Vánoce i vám a všem posluchačům a také vám přeji dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo opět skvělé povídání s panem Jaroslavem Štefcem. On nemá rád, když se mu říká plukovník, takže to neříkám. A slyšeli jste, že si uděláme spolu tady v rádiu, na Svobodném rádiu, zhodnocení vojenského celého roku 22. Nejenom tady na východě Evropy, ale celosvětově. Takže si to nenechte ujít. Ode mne to je všechno a jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin je výjimečně celý 2 hodiny pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Takže ode mne to taky vše přeji. Dobrou noc.